Ahoj, tady je Zeker a tuto je moje první video a já se budu asi teďka teda představovat a budu asi natáčet někdy potom příště s Blackerem třeba a pak třeba s Finnerem, to taky, a možná i s Goldrem. A nebo s Olinkou. a to bude možná všechno. Možná. Tak já asi teďka začnu hrát. A já jdem asi Zecker, to je můj oblíbený svět. A teďka asi budu tam dělat nějaký kraviny. Možná budu dělat nějaký úplně pitomnosti. Možná, ale jsem ještě moc nezačal ten svět. Ale já nevím, co budu dělat. A je tady se mnou i Blacker. Ahoj. A s tím se... Typický Zekříček. Nemá rozehraný světy. Jako já. Ano. Přesně. Buratorské věci jsou stejné. Nevím, nějaké věci. A nevím, co budu teďka dělat. Teďka mě se napadlo jenom jeden svět. S tou udělám ten samý svět. Takže já asi teďka teda, jo, tady si udělám někde, takhle potřebuji sklo, takhle, a to je všechno. Jo. Já tomu říkám život na stromě. Ale to je jiný život na stromě. Tak. A příští video by mohlo být asi z Smashy Road, jestli znáte. Dvojky, no. Pak někdy vám něco řekne Blacker. Taky. Teďka nejsou Vánoce, jako bude pravidelná. No, Velikonoce. Já si to pletu. Ale já už prostě k tobě letí dáreček. Jako. Já vím. Hele. To přiletěl dáreček a ty ho ani ale myslím, že jsem někde dal od sebe, vidím tě. Tak napiš lomeno. Já tě vidím, tady. Já to taky. Potom, tu sem. Musíme udělat život na stromě. Okay. Si budu hrát na motýlka a budu opilovat stromečky. Ne, motýlové neupiluju stromečky. Vážně? No. Ty se jenom dají. No, to je pravda. Jednou jsem to viděl. A motýlek letí, jdem opilovat stromečky. Opilujeme stromečky. Hele, takže. Opilujeme stromečky. Já nevím, co budu dělat. Předtím svět byl hustější, ale mně se jednou vymazaly všechny světy. Opilujeme stromečky. Se to někdy stává. Já opiloval stromečky a narazil jsem na strom. A toto je Blacker, jestli jste ho ještě neviděli. No, to už určitě jste už viděli. Pardon. Trošku mám křivílka. Takže jo. A budu tady házet chmíříčko. Fakt? Tady budeš házet chmíříčko. Tak já to asi chvilku tajnu. Tak, jsem zpátky. A musím toho fakt tady nejít, dělám nic vlastně. Sakra. Čarodějka, mik. Ne, umím lítat. Křídlo znamená, že jsem rychlej, ne? Jo, to bude podle mě, že jsem rychlej. To bude rychlý. Nech to ďáblo stvoření. Mně se to laguje. Jedu radši dál. Ne, víc do vzduchu. Mně se to potom vadí.
Budu jako poletucha teďka lítat. Dobrý den. Kvůli tobě budu lítat jako poletucha. Jako ty máš už křídla. Já ty to umíš, kámo, jako. Umím, koukni. Nasadit si křídla a wow, Já jsem wow, pod tebou. a lítám krásně nad oblačkama. Ještě nelítáš. Lítám, ne? Ale jen ty lítáš. Hm? Nevím, kde jsi. Já už na tom tvůj život na stromě. Jo, já jdu tam taky. Si se to teda nebude lagovat. Kolik to trvá minut? Šipka. 5, to ještě ne. Wow. Ne, já narazím do Můžu stromu. tady představit, jestli neviděl ještě tuhle verzi. Jo, můžeš. To je dobře. Že jo. Myslím, že jsem se totálně ztratil od tebe. Čekej, já hodím tam, mám to hody doly. Pokud Ale neznáte, si- tady máme naši kytičku. Říká se jí chorus svině. Chody svině. Ano, chorus svině. Jsem to pokaždý, Někdo jí říká chorus plant, ale já jí říkám chorus svině. protože je fakt svině. Žere mi. Ne, protože jí žerou svině. Například, Kdo jí žere? ne, nebudu jmenovat. Sakra. Co budeme dělat? Já si nevím, hele, pozorujte všichni, kdo fandí Minecraftu, jakože Ano. asi všichni. To zbořil. Vidím tě. Ne, kecám se. Jo. Já to omlouvám se za to, že jsem to takhle timelapsnul. A co se tady děje? Vidíš mi dobře? Ano, vidím. Chceš něco vědět? Jo. Prší, Je. kam koníček. A ještě kdo by nevěděl, tak tohle Chorus Fruit slouží k tomu. Pozorujte všichni. Je to teleportovací zařízení, Sakra, který vám naladí vaše nosné jazyčky. já tady půjdu Vaše a teleportnu se. jazyčky. Ne, já jsem pod tebou teď. Sakra, Blbej. já vím. Které vám naladí vaše nosné jazyčky. Ano. A hleďte, jak to naladí vaše nosné jazyčky. Například boom. A teďko třeba Bum bum. boom. Pozor, hleďte na mě. Boom. Koukni na mě. Hleďte. Bum. Boom. A Boom. Ne, já jsem Boom. nebudu teleportovat asi. A koukni. kdo by nevěděl, tak tady dole, protože mám překvapení potom. Ale to až potom. Co když se k tobě teleportnu? Neteleportuj se, věř mi. Mně se chce. Nechoď ke mně. A nepruď. Nepruď jako. Viděl jsem tě jenom u stromu, to je všechno. Nechoď ke mně. Jo, nechodím, já k tobě nepůjdu. Sakra, že tady vidím z toho stromu. Jdu na jiný. Ty víš, co dělám? Se teleportnu tam. Sakra. A je. Pojď za mnou. Máme problém? Ministře financí. Čekej. Pojď, dělej, pojď za mnou. Budu někam. Nežart, ty vole. Já vím. Teď nemáš ještě moc jazyček. Já už jsem měl. Pojď za mnou, dělej. Jo. Už. Proč se tak ztrácíš? Já nevím. Ty hroznej. Já jsem si myslel, že naboudám do skaly, ale myslím, že to šlo přes Jsi ní. hrozná coura. Myslím, že to Dělej. Jo, vidím tě, vidím. Vidíš mě? Vidím ten stožár. Co to je? Ty tak pojď za mnou, dečko. No, co pak? Tady hled na mé překvapení, které jsem pro tebe přichystal. Můžu na něj rovnou skočit? Jo. Balíka. Já do ní se teleportnu. Aha, těsně vedle. Sakra. Já už tam jsem. Já ne. Já už tam jsem. Už zabíjím. A padá na mě písek. Enderdráčko. Já už zabíjím enderdráčko. Jo, zbytky od Ender Drážka padají.
Dan, už tam máš, jo. Už to jsem taky. Jo, aha. Už to má to Dragon pěstím, ale... Ne, neubližuj mu. Čekej. Já? Proč bych mu ne? Dáme ho sem len na okrasu. Boom. Počkej, pojď. Timelapsni to. A zachyť jen ty nejlepší. Dobrý. Dragon. A už jde ke středu, pojď mi jde. A tady mě odpálí. A málo životů, co? Čekaj, já jsem jen tam. Jo, jsem to dal. Co děláš? Dal jsem to něj. Jo, on musím si to. Já pro něj dám TNTčko. Předpovídáme v průvodu, ale to není problém. Hele, To zničí, jo. já vím. Zletí. Ještě. Řekni mi, až poletí ke středu. Stihl jsem to, jo. Mě to odpálilo. O, jak mu to ubírá úplně po těch kusech. Čekej, tu toho zadrží. Sklo ho zadrží. Víš co, já už to zabiju. Já to zkusím dát bedrock, jestli zničí bedrock. Ten si na ní právě, že ještě sedne, to zvyšíš. Jo. Jsi to zkoušel? Já jsem to zkoušel, myslel jsem si, že to nezničí. To je hustý. Jo. Pojď dělej. Já se udělám nejsilnější zlatý meč. Zlatý meč, proč ne diamantů? Ty ubírá víc. Protože zlatý je moje barva. Víš, co je hustý? No. Co pak? Kdyby tady byly nukleární TNTčky. No, něco napadlo. Hej, pak zapal se. Něco napadlo. Jsem nezapálil. Hej, čekej, až Semland přijde, tak já Semland dám tuto. A on se bude healovat, to je jedno. Ale až Semland půjde, tak on na to vlastně bouchne. Ne, nebouchnu, to zmizí. Aha, tak já na to kliknu. Aha. Tak jo, čekej. Tak já si... Vychytávky. Jak přebrat Enderzáčku? Ano, to je vychytávka. Hej, schválně. Může Ender teda hoře. Nevím. Že se mnou, i když to je takhle, si dělám stanu doma. Jako... Kolik to trvá minut? 13. Tak pojď, stavíme to. Dělej! A tuto se snade, když ho to zabije. Jo. A já mám ještě jednu věc, kterou vy určitě nevíte. To je hustý. Takový... Čekej, nechoď do portálu, nechoď do něj. Čekej, ty XPčka, ty divný. Nechoď do něj, Ty divný XPčka. Nechoď do něj. XPčka zase. Nechoď do něj. Já do něj nechodím. Neříkej. Tak a ukaž to všem. Teďka ať se dívají na to. Dobrý, ať se na to dívají, dívej se na to všichni. Ať to je vidět. Tak, pozorujte. Teďko to je hustý hrozně. Tak jo, teď. Pozorujte všichni. Pozoruj to. Ty už ses to naučil? No, boom. Hele, pozorujte. Ty, Bude to úplně hustá pyramida. já do toho jdu. Dej si Night Vision, dělej. Night Vision? Rychle. Kde jsi? Kde je Night Vision? Kde jsi? U toho portálu. Čekej, rychle, Night Vision. Já všude házím Night Vision tady. Rychle, teďka po mně. Teď. Vidíte to všichni? To je mini? On je malej? Ne, není. Teďka musíme připravit znovu, kolik to trvá minut? 14. Tak to už ukončí, dělej. Jo, tak jo. Tak doufám, že se vám video líbilo a rozhodně zanechejte like. Budu za to moc vděčný, kdyby se aspoň like. Tak čau. Ahoj. Jo, říkám čau.